Dobrý večer, je 6:30 a to je čas pro naše zprávy. Pěkný večer, jsme rádi, že se díváte. Všichni stárneme stejně rychle, jen jsme každý začali v jinou dobu. To jsou slova klasika. V praktické řeči to ale znamená, že otázka, jak se postarám o svoje rodiče, se časem změní v dotaz, postarají se o mě moje děti? Přestože je víc než jasné, že to bude čím dál těžší úkol, variant je stále mnoho. Začalo to prostě nějakýma infekcema, kdy teda jsme byli nuceni dát do nemocnice a tam teda se ten stav úplně zhoršil. Musela se rozhodnout, jestli ji nechat v nemocnici, anebo se o ní postarat jinou formou. Paní Nerudová se pro svoji maminku rozhodla udělat to nejlepší, co může. S vážnou nemocí si ji z nemocnice vzala do rodinného kruhu, tedy domů. Dnes do rodiny dojíždí každý den zdravotní sestra a sociální pracovnice. Dobrý den, paní Xandrová. Dobrý den. Přišla. Kontrolu zdravotní stav klientky, poučit rodinu, jak s klientem v tomhle zdravotním stavu zacházet. Na scénu každý den přichází pravidelně do rodiny také pracovnice z pečovatelské služby. Jedná se o zajištění stravy a o péči po stránce hygieny. Je to od 1 hodiny až třeba po celodenní péči v noci. O těžce nemocnou maminku se láskyplně stará i její manžel, který je se svou ženou už 60 let. Převlíct, vyměnit plínu, takový najíst a tak dále. Cílem rodiny, ale i pracovníků je postarat se o těžce nemocnou ženu, tak aby i v těchto nejtěžších chvilkách nestrádala. Přesto zdravotní sestru i pečovatelku spojuje jedna věc. Myslí vám někdy na ty klienty, promítá se mi to někdy i do snů. Ta rodina ukazuje třeba fotografie z dovolených, z výletů, ze svadeb, z celého svého života. A takže je o čem přemýšlet. Dcera Jana si život s vážně nemocnou matkou bez pomoci pečovatelek nedokáže ani představit. To bych teda určitě nezvládala. Já jsem prostě tady na těch našich pečovatelkách v podstatě závislá. Přes ten den, kdy já jsem v práci, tak mě pomůžou a zajistí všechnu tu péči, co maminka potřebuje. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.